Kurzárka je zcela unikátní místo na území města Hradec Králové. My jsme už, dá se říct, v daleké minulosti zahájili výkup pozemků, abychom je scelili a připravili tyto pozemky pro možná takového investora. Dnes přišel, my jsme vždy na investory čekáme několik let, měli bychom to dneska projednávat, mně osobně se to líbí a myslím si, že taková atrakce do té lokality patří, notabene když už v minulosti tam byl umělý svah. Já budu asi v tomhle velice stručný, protože my zatím ten záměr známe pouze z toho, co proběhlo v tisku a z těch stručných podkladů, které máme dneska k tomu projednání. Z našeho pohledu samozřejmě to bude věc, kterou se budeme zabývat, budeme hodnotit všechna hlediska, takže já v tuhletu chvíli asi nemůžu říct, jak se k tomu postavíme. Samozřejmě je to jedna z možností, jak to využít. Druhá možnost je ta soutěž, která proběhla před nějakými 4 lety, kde bylo navrženo takové, bych řekl, skromnější, vůči krajině vstřícnější řešení. Takže samozřejmě toho všechno zvážíme. Budeme samozřejmě se zabývat i tím, za jakou cenu by se případně pozemek poskytnu, na jak dlouhou dobu by to bylo, jaký bude mít charakter ta stavba, jestli to bude nějaká odstranitelná nebo nějaká opravdu hodně trvalá, takže to všechno zhodnotíme a pak se k tomu postavíme. Takže zatím za nás vyslechneme si dneska, co nám k tomu řeknou a dál se budeme rozhodovat. Jednoznačně se domnívám, že to je velice zajímavý projekt. Je mi úplně srdečně jedno, jestli to je soukromý investor nebo jestli bylo investorem město. Jsem proto k tomuto záměru tento pozemek poskytnout. Myslím si, že to je věc, která tady již jednou byla a osvědčila se, škoda, že nefunguje dál a myslím si, že to přivítá velké množství nejenom lidí z Hradce Králové, ale i poměrně do širokého okolí, protože kdo si v létě může vzít lyže a jít si zaližovat. Dá se v Turecku, prej údajně na tom samém materiálu, ale to je trochu drahý a z ruky lítat do Turecka kvůli lyžování. Jinak každopádně dneska ten svah je zarostlý lebedou. Je spousta různých záměrů, zájmů, různých skupin to tam zastavět. My to nechceme zastavět. Když tam udělám umělý lyžařský vztah, tak to zastavěný nebude a když se sundá koberec, tak ta příroda bude zcela nepoškozená a může se dál zelenat. Takže z našeho mého úhlu pohledu i za celý klub jednoznačně pro podporu tohoto záměru a doufejme, že se podaří tuto věc budovat. Záměr investora podporujeme, líbí se nám, konečně po 35 letech s tím územím chce někdo něco dělat. Takže jsme pro záměr a pro projednání v orgánech města, ale to projednání nesmí trvat tak dlouho, aby investora odradilo. Smlouva potom o poskytnutí pozemku s právem stavby by měla být oboustranně výhodná a obsahovat dostatek pojistek, že tam vznikne to, co investor navrhnul. Já musím říci, že už jsme měli v minulém, ne v tomhle, ale v minulém volebním období, v našem volebním programu, nějakou zařídit, aby nějaká podobná aktivita na Rozárce byla. Takže my určitě s tím souhlasíme, s takovýmhle projektem. Nicméně možná ta lhůta, která je tam teďka navršená, jestli se nemýlím, tak 50 leta, se nám zdá trochu dlouhá a asi budeme pro, kdyby někdo navrhl, nevím, jestli sami budeme navrhovat, možná ji zkrátit, ale on to určitě někdo navrhne, takže možná taky, jestli jsem správně pochopil, tak ten bod bude z dnešního jednání stažen. Takže předpokládám, že se o tom bude jednat a že tohle to bude staženo. Nicméně nám vůbec nevadí, že prostě nějaký soukromý investor se rozhodl vlastně na pozemcích města takovou nějakou záležitost jako zařídit a na ní pracovat. Takže my s tím jako takhle souhlasíme a zdá se nám, že to je prostě dobrý projekt. Naše hnutí ANO vnímá pokus o oživení Rozárky velmi pozitivně. Už ty snahy jsou opravdu velmi dlouho a jedná se jenom o to, jaký projekt pro toto místo dostaneme. Je to jedno z nejvýznačnějších míst v Hradci Králové a myslím si, že to oživení by si to skutečně zasloužilo. Samozřejmě ty názory se můžou lišit, jsou tam i majetkoprávní nějaké problémy, které bude muset budoucí investor případně vyřešit,
pokud by mělo ty věci realizovat třeba nějak se město na základě nějakých parkových úprav a tak dále, tak by to muselo řešit také. Takže ta věc není úplně jednoduchá a uvidíme, jak to celé dopadne. Určitě k tomu celá řada zastupitelů bude mít velkou diskuzi. Nejprve musíme říct, že vítáme to, že se někdo o Rozárku začal zajímat. Na druhou stranu je to jediný návrh od soukromého investora. Myslím si, že by samo město nejdřív si mělo říct, co vlastně na Rozárce chce a následně to otevřít širšímu okruhu účastníků, než je pouze jenom jeden, případně postavit něco samo. A o tom se pokládám, že budeme mluvit dneska na zastupitelstvo.